tvářičky od toho opravdu velkého mrazu a na startu Michaela Šifrinová. V Killingtonu byla ve slalomu trochu opařená po tom hodně nepovedeném obřím slalomu. Včera se obří slalom Šifrinové také zas tak moc nepodařil. Dojela v něm na 6. místě po hrůzostrašném 2. kole. Do slalomu ovšem nastupuje jako majitelka červeného čísla. 2 výhry v levě zajistili vedení v disciplíně. No a dneska se drží. Myslím si, že je to o hodně lepší výkon než včera ve 2. kole. Předvádí opět svoji jízdu, krátký záběr, tak jak ji známe. Nezapomínejme ale na to, že před chvílí byla Vlhová nejsilnější především v té 2. polovině sjezdovky. Šifrinová také umí zabrat na té mírnější části, takže uvidíme. Je to určitě hozená rukavice pro Šifrinovou. A teď je potřeba nechat lyže jet. A Petře Vilové se to skvěle povedlo, opravdu jela úplně tu nejkratší možnou stopu. Michaela Šifrinová útočí na rovině před cílem na výkon Petry Vilhové. 3. místo, ztráta 33 sekundy pro Michaelu Šifrinovou. 2. je Wendy Holdenerová se ztrátou 24 sekundy na Petru Vilhovou. Pro Šifrinovou to není špatná výchozí pozice, ale v tom souboji s Vilhovou byla Slovenka dnes v 1. kole lepší. No, myslím si, že pro 2. kolo je to skvělá výchozí pozice, jak jsi říkal, a bude to určitě velmi zajímavé. A 2. kolo staví Mike Day, trenér Michaely Šifrinové.